Liang šel hodně hluboko do toho dřepu a hned poznal, že to nepůjde. První pokus tedy nedává, ale 145 kg to je startovní váha i pro korejského zpěrače Myung-hyuk Kima. A to je právě on, kterého uvidíme. Časově to bylo dost na hraně. Vychází to. 145 kg, to je průběžné vedení. Ale zase ještě tu jsou 4 borci, kteří mají před sebou své úvodní pokusy soutěže. Hodně rychle dostal činku nad hlavu. Tohle byl velice zdařilý pokus. Daniel Godely, 21letý Albánec. Tak jemu se za stolik ten vstup do soutěže nepovedl. – 145 kg v případě Sajada Behrouziho. Díky nižší tělesné váze by šel do vedení. Ne. Sajad, co se týče dlouhodobých výkonů, je lepší v trhu než v nadhozu. Tam výkonnosti trošku pokulhává. No a tady v trhu nedává svůj druhý pokus. Asi zůstane na těch 145 kilogramech. Ani druhý pokus nevychází. Liang Chen-chi je mladší z dvojice čínských reprezentantů, navíc tedy nemá olympijské zlato jako jeho kolega. Nemá v trhu zvednutý základ. Který jsme od Lianga viděli, měl daleko k tomu, aby byl úspěšný. Tak jak je vidno, už na té váze 145 kg se láme chleba. Vrací se nám Sajad Behrouzi.
Sajada už je to poslední pokus v trhu. Ani tenhle pokus nevychází. Iránec má sice základ, ale nic k těm 140 kg nepřidal. Zatím je čtvrtý. Bude bojovat ještě v nadhozu, ale jak jsem říkal, Sajadovi měl ten trh pomoci k nějakému lepšímu umístění. Postupem času se ta čenka dostala hodně za ramena, no a ta váha už byla enormní. No, enormní tlak je teď na Liang Chinovi. No, je to tam. Konečně vidíme, co je v Liangovi. Dává 145. Je tedy problematické, že k tomu nic nepřidá, že to byl poslední pokus v trhu. Ale může alespoň bojovat o celkové umístění ve dvojboji. Poprvé dnes do akce jde venezuelský spěrač Junior Antonio Sanchez Rivero. 147 kg, to je jeho základ. Nadhozu má základ 170. To bylo nejisté. Tak je to podle toho dopadlo. V roce 2011 stříbrný na panamerických hrách, na olympijských hrách v Londýně v kategorii do 69 kg byl pátý. Tam měl Rivero 148 v trhu, 180 v nadhozu. Tady ale nedává základ. Co mu trošku pomůže, že 147 kg to jsou dvoje váha i pro Japera Behrouziho a Daniela Godeliho. Jak je vidno, i to se stane. Jeden z bratrů Behrouzových tedy odchází v tuto chvíli nespokojen. No, oba dva dali základ, 140 nebo 144. Tady ten tape na palci nevydržel. Ještě, že z toho není nějaké zranění. Teď Daniel Godeli. Hezky se prezentoval v Albánii na tom evropském šampionátu v dubnu letošního roku. V Tiraně se mu dařilo. 145 nedal, navýšil o 2 kg a to se mu povedlo.
velice agresivní nahození činky. Rivero jde opravovat na 147 kilech. Pod tlakem byl Liang, pod stejným tlakem je i Rivero. Nemá základ. Nový tape na palci, to tedy pravé ruky, to, co předtím Jabera nepodrželo v tom pokusu číslo 2. Jeho poslední šance v trhu. Jabera spíše vyhecovalo to, že mu nevyšel ten druhý pokus, v tom třetím do toho dal všechno. Podle toho to také vypadá, 147 kg daných, průběžné druhé místo. Byl čtvrtý, no a díky tomu, že navýšil o 3 kg, tak se posouvá na druhé místo. Vracíme se k Riverovi, ten má tělesnou váhu přesně 69 kg. Má také naloženo 147, ten by tedy Jabera neporazil díky té vyšší tělesné váze. Ale hlavně on potřebuje dát tenhle třetí pokus. Je to tam. Tolik potřebný pokus, Rivero zvládá, ale nic k tomu základu nepřidal, což může být problém. Myung-Hyun Kim, čtvrtý z Londýna. I u něj můžeme zmínit v trhu 145, nadhozu 184 kg. Korejská lidově demokratická republika tady má početné zastoupení, jak co se týče reprezentantů, tak i jejich příznivců. To vidíme i v té ženské soutěži, která je každým dnem takovým předchůdcem toho, co nadchází v 8 hodin večer. Ženy bojují od 17 hodin a můžete je sledovat denně na Eurosportu 2.
Linka připravená na svůj první pokus. Jde Oleg Chen. 25letý ruský reprezentant, letošní mistr Evropy a vícemistr světa z Paříže z před 2 let. Před soutěží v neprospěch tohoto ruského vzpěrače mluví to, že Číňan má vyšší základy, jak v trhu, tak i v nadhozu. Má také nižší tělesnou váhu. Oleg na to nedbá. Jede si dle svého, základ tady zvedl bez problémů. Daniel dokázal zvednout jediný ze svých 3 pokusů v trhu. Nebylo to úplně stabilní, což bylo hezky vidět z té horní kamery. Vrcholí nám soutěž v trhu. Vracíme se zpátky k tomuto korejskému vzpěrači Myung Hyok Kimovi. Je to tam, Kim se zlepšuje, a to výrazně oproti olympijským hrám v Londýnu. Tam zvedl 145, tady nejenom 150, ale i 152. První pokus soutěži pro tohoto olympijského vítěze. Liao vyhrál v Pekingu, Ukrajin Lin ovládl soutěž v Londýně. Tam dvojboj vyhrál rozdílem 11 kg. To je dost jistý vstup do soutěže. Liao Hui navíc má další 2 pokusy, se kterými si může ještě vylepšit pozici. Oleg Chen po 151 navyšuje na 156 kg.
úplně jisté to nebylo, ale je to tam. Jak to bude s Chenem, kolik se tam nechá? 159. To bude jeho další pokus. Robert Joachim, vítěz B skupiny, už je teď 11. Ani tady to tady není velké překvapení, že by někdo z té B skupiny útočil na nějaké vyšší pozice. Po 155 útok na 160. Tím by si tento čínský vzpěrač opět převzal průběžné vedení. I druhý pokus je bezproblémový. Zajímavé gesto, jen aby Liaovi nechyběly síly v dalším průběhu soutěže. Oleg Chen na mistrovství Ruska zkoušel 163 kg, to se mu nepovedlo. To, že tady si nechal naložit 160, to o něčem svědčí. Prostě víc to nepůjde. Chtěl mít zapsaných těch 160, tak aby mohl útočit na medaili ve dvojboji. No, 166, to vypadá hodně zajímavě. Tak schválně, jestli to Liao Hui dá. S Chenem mají shodně 160, jen je tam rozdíl 0,3 kilogramu ve prospěch muže, kterého právě sledujeme. Tohle je poslední pokus soutěže v trhu.
166 nevychází. On by to byl také světový rekord, který vytvořil Georgi Markov v Sydney 2000 na olympijských hrách. Tehdy Bulhara zvedl 165 kg v trhu. Leo to zkusil, nevyšlo mu to a tak tedy má stejné kilogramy do dalšího průběhu jako Oleg Chen. No ale Leo má i o 10 kg vyšší základ nadhozu. Tomu tedy mluví do karet, tomu nabízí lepší pozici. Polovina soutěže je za námi, a to v kategorii do 69 kg. No to, že tam nejsou velké rozdíly, to je lákadlo i pro další průběh soutěže. Kategorie mužů do 69 kg pokračuje soutěží v nadhozu. Jsme tedy na začátku druhé poloviny této váhové kategorie. José Gavino a Mena Moreno, třetí z panamerických her v letošním roce a teprve 19letý kolumbijský spěrač jde na svůj první pokus. V trhu si zapsal osobní rekord, schválně si něco podobného zapíše i v nadhozu. ...165 zapsáno. Se začíná dobře v nadhozu.